přátelé, kamarádi, protože se šíří docela jakože dezinformace o tom, jak probíhají naše vandry, rozhodli jsme se pro jednou, že to dneska pojmem podobně jako vodu a budem vás průběžně informovat, ať máte představu, jak ten vandr vlastně u nás vypadá. U nás a s náma. A protože se nám hodně ozývají faninky, teda mi ne, Marianovi tyže. Mi taky na Šrumkovi, Radimovi. Že prý je docela zábavné, když občas něco řekneme, což je trochu problém, protože já když to potom stříhám, tak to musím vypípávat, tak si musíme dávat pozor na to, co říkáme, ale ano, takže to. Letos poprvé ano. Vandr a nebudeme sprostí. Ano, jo? A budeme mluvit, takže, co to bude. Zdarek svině. Ano, tak jdem na to, pojďte, jdem na to. Hello! To je váha. O 4 jsem zhůru, kontroluju, co si mám všechno. Jdem pro kluky. Do frénu. Ne. No však počkej, však ty když si to zvedneš, tak právě tím pásem to zvedeš nahoru. Na kyčlo. No, právě. Ne? No tak dej, ať jsem teď na tom videu, že to trafilo, to není zase jenom na vás. To nemám kdy dát. Jsi starý, ty to nevím nic, nebudem pít do vlaku. Kroměříž, jedem Koryčany vodárny. Už se to blíží, konečně budeme chodit a nejenom pít. Radku, to je osobní vlog pro tebe. Mám úraz, pořezal jsem si prst. Chceš pomoct? Marián mě spasí, ať si neudělám další úraz. Au. To bylo i s uchem. Je to dobré? Možná. Takže v úterý možná přijdu. Zatím. Přátelé. Historie se opakuje. Opakuje, zaznám to ujelo. Ano. Díky Radimovi. Radime, děkujem. Děkujem, Radime. Řekněte, že to není pravda. Není to pravda, byli v tom oba dva, tady u toho stromu čurali. Ano. Není to pravda, on to posadal už předtím i letos. Ano. Ano. Jak s tím tankem, že? Ano, jak s tím tankem, ano. My jsme si dělali fotky. My jsme říkali, Radime, pojď a ano, on nechtěl, on se chtěl furt fotit s tím dělem velkým. Kroměříž. Řeka Morava. Tak se to povedlo, jeden. Na podruhé, ale vyšlo to. Samozřejmě jsem to zase platil já. Kecá. Koryčany, konečně vyrážíme. A už jenom po svých. 3 dny. Thank you.
přátelé, nacházíme se u Pečinkovy skaly, která se údajně jmenuje po nějakém zbojníkovi, který si tady schovával kdysi dávno lup. To znamená, že my, staří skrblíci, se pro vás pokusíme nějaký ten lup najít. Kluci už hledají. Kluci, jak to vypadá? Něco tu je? Něco tu je? Něco tu je? Máme zlato? Něco tu je? Máme. Něco tu je? Máme. Ukáž? Našel jsem. Je to? Čověče, to bude nějaký dukát nebo něco, ještě je tam Přemysl? Otakar první. Hodnotu? Pane, má to nějakou hodnotu? No to si píš, nevyčíslitelnou. Ale to je moje, já jsem to našel. Ne, moje. To je ještě moje. To je ještě starý peníz teda po Pečinkovi. I tak je můj. Ne, můj. Ne, to je můj Milášek. Můj. To je můj Milášek. To je můj. Můj. To je můj.